Takže čau, mé jméno Ondra Vlček a já vás vítám u dalšího videa. Před pár minutami jsem si všiml, že Denis Kubík alias Earth vydal nový klip. Novou písničku s názvem Vibe. Tak jsem si řekl, dobře, poprvé v životě si snad nepustím písničku sám, ale pustím si ji společně tady s váma, i když nejspíš jste ji už slyšeli, a společně si na ní zareagujeme. Protože mě zajímá, co tak úžasného zase Denis vydal. Jenom jsem si to zapl a do pár minut to mělo asi 2500 lajků, takže si myslím, že spoustu lidí na ní čekalo, spoustu lidí ji slyšelo už v prvních minutách, co to Denis vydal, já ještě ne, ale nebudeme to nějak nadále zdržovat a za chvilku se na to vrhneme, protože si myslím, že už podle toho vibe názvu to bude opravdu vibe. Každopádně, pokud by vám nevadilo, že takhle čas od času udělám nějakou reakci na nějaký trend nebo na něco, co prostě frčí nebo je nového a bude to mít velkou sledovanost, dejte mi tady like a já se pak rozhodnu, nebudu si tady dneska stanovat žádnou hranici lajku, ale prostě pro další podobnou reakci tady dejte like. To je všechno, co vás chci. Dejte mi odběr, pokud ho ještě nemáte a tím pádem nepatříte do mé úžasné Vlček family. A my jdeme na to. Jdeme reagovat na Denise. Mimochodem, Denise mám opravdu rád. Denisi, pokud bys to náhodou viděl, zdravím tě, to byl like, ale to je jedno. A doufám, že se brzo zase uvidíme. Jdeme na to. Oh, už ten začátek. Myslím si, že takhle podobně poletoval už v tom minulém díle a někdo, kdo na to reagoval, to úplně vychválil. Strašně se mi to líbí vždycky tohle zpracování těch klipů, protože myslím si, že to mástruje a že tu produkci jakoby dělá Jakub Štelcr, kterého znám už opravdu dlouho, takže Jakube, big up za tohle, protože tohle se ti určitě povedlo. Teda, ještě jsem to neviděl, ale už vidím ten začátek a vím, že to bude pecka. To je luxusní prostě. Klik, klak. Nevidím nic, neřeším ty lidi, jen jim posílám ten vibe, vibe, jen ten vibe, teď už vnímám jenom vibe. No, abych to jako okomentoval hned takhle na začátek, připomíná mi to nějakou písničku ze zahraničí. Teď si ani za boha nemůžu vzpomenout jakou, ale ten beat nebo něco podobného už jsem někde slyšel, nebo možná ani ne v zahraničí, možná v Česku, nevím. Jestli vy víte, odkud to je jakoby převzato, napište mi to dolů do komentářů, ale já si myslím, že tu melodii už jsem určitě někde slyšel. Každopádně vidíme, že někde leží, zatím nechápeme moc, o co půjde, ale snad se to časem, no časem, asi do 2 minut dozvíme. Lidi, Lil Peep, Lil Pump, nevím, jestli to musím úplně představovat. Lil Peep z těch dvou je ten, který už bohužel nežije. Myslím si, že umřel někdy v listopadu. Upřímně, já jsem ten typ člověka, který ho neznal, ale po té jeho smrti začal ty písničky celkem poslouchat. Neříkám nic, nikde jsem žádné ryb nepsal, protože jak říkám, ti lidi, kteří tohle píšou, jsou takový zvláštní, když ho ani neznali. Ano, to jsme se teď dostali trošku jinam, ale teď cením, že tam opravdu zmínil Lil Peepa. Lil Pumpa, ten žije, toho moc nemusím, ale to je asi opět věc názoru. Jo. Lidi, já asi mám takový zvláštní feeling, protože tohle nemůžu vůbec pochopit. Tohle je něco tak nadčasového, aspoň mi to tak přijde. Ať už ten Denisův rap, který miluju už od prvního songu, co vydal, což byl E.T., tak přesto, že to je prostě skvělý text, nevím, jestli si to, Denisi, píšeš sám. Každopádně, pokud jo, tak neskutečná práce a neskutečný big up už po druhé pro Jakuba Štelcra, anebo pro toho, kdo to kameroval, kameramanoval, já vlastně nevím, v popisku je napsaný jenom Jakub Štelcr. Tohle je naprostý luxus pro moje oči i uši, takže Denisi, fakt pokračuj dál, tohle je úžasný. Ten pohled. A už si můžete všimnout, že podle toho refrénu vlastně, nebo co to je, je to hodně chytlavé, teda aspoň pro mě, nevím, jak to máte vy. Určitě mi napište dolů do komentáře váš názor na tuhle písničku, rád si počtu i cizí názory. Jen když máš srdce ten vibe, když máš srdce ten vibe, jestli něco chceš, tak si proto jdi, říkám tomu realita, nejsou to jen sny. To je dobré, tohle je fakt dobrá rada do života, jestli něco chcete, tak prostě musíte udělat maximum pro to, abyste to dostali. Ano, teď se vyjadřuju poprvé asi k textu té písničky, ale Denis má v tomhle opravdu, opravdu pravdu. Když to zvládnu já, dokážeš to vymyslet i ty, záleží jen čistě na tom, jestli poučíš
svojí cestou den za den. Nechci ani nedokážu přestat mezem. Tak tohle byla taková ta Eminemovská, pokud to tak můžeme říct, část. Protože tady, jak to dal rychle, neskutečný. Ano, asi má prostě talent. Netočí jen videa, i když už mi chybí ten Denis, který točí ty videa. Strašně dlouho tam nebylo video. No to je jedno, každopádně tohle je asi lepší stránka, kterou, nebo lepší, jak to říct, ta cesta, ten směr, kterým se mohl vydat, protože tohle mu opravdu jde a pokud se tomu bude věnovat, tak by mohl být v budoucnu opravdu úspěšný rapper, teda aspoň podle mě, protože tuhle hudbu poslouchám, tak to dokážu nějak ocenit. Ten, co má sobě sílu dvou, všude vidím světlo, i když bloudím tmou, nezasadl by mě ani proti proud, nevadí mi samotný v tý bouři plout. Tak to je prostě fakt Eminem, já k tomu nemám co říct, český Eminem. Vidím nic, neřeším ty lidi, jen jim posílám ten wine, jen ten vibe, teď už vnímám jenom vibe, nahoře jak Lil Peep, z ulice jak Lil Pump, moje mysl v noci září jako světla od lamp. Já to slyším podruhé ten refren a už si myslím, že ho znám nazpaměť. Mimochodem, co říkáte na ten jeho bílý outfit, mně se bílá barva celkem dost líbí. Stejně jako černá. Ano, jsem takový ten typ člověka, který nosí ty outfity sladěné, nebo se aspoň o to snažím. Takže buď třeba jenom bílá, jenom černá, nebo tyhle dvě barvy kombinovat. Nevím, napište opět svůj názor, protože dneska to bude takové názorové, ať z mojí strany, tak z vaší. Fakt mě to zajímá. Vidíme Denise tentokrát v černém. Jak jsem říkal před chvilkou o té bílé, teď tady máme černou. Skvělé, Denise, ty mě nepřestaneš překvapovat a těšit. Ano, v tom pozitivním a skvělém slova smyslu. Když máš srdce ten vibe, když máš srdce ten vibe. Neskutečný. Jen když máš srdce ten vibe. Klip opravdu na úrovni mástra. Já vím, já se tady pořád opakuju, ale já to musím vychválit, protože tohle si zaslouží tak strašně hodně lajků, zhlédnutí a docenění. Minulý klip Zlatokop má asi 5 milionů zhlédnutí. Tohle by to mohlo hravě překonat, i když vím, že to asi nepřekoná, protože tam to byla taková řešená situace. Všichni víte, o co jde. Brýle. Ale viděli jste Deniska Denča v jeho klipu, jeho holka, samozřejmě přítelkyně tu znáte. No, konečně ji vidíme i v klipu, to se mi líbí. Nevím jak vám, ale mně připadá, že i ty brýle mu sluší. Každopádně ano, Denis je pěkný kluk, já nejsem teda gay, nic proti gayům, ale připadá mi, že je prostě hezký. Co k tomu říct? Hrát, vyměnil jsem slabý nitě za ten ocelovej drát. Pochopil jsem, že si nestačí jen psát. Někdo chápe hned a někomu to řekneš tisíckrát. Ano, to je další věc, kterou bych opravdu vyzdvihnul. Někomu stačí říct jednu věc jednou, on to pochopí. Někomu to můžeš do hlavy hustit třeba milion let a prostě nic. Nic to s ním nehne, nic to s ním neudělá. Ale jo, Denisi, to asi chápeme, takový jsou prostě lidi. Souhlasím. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale mi připadá, že ten text, nebo lépe řečeno ten jeho rap, má několik fází. Že ten refren zní úplně jinak, jak ten zbytek textu. A v tom zbytku textu zase má asi 3 nebo 4 takové fáze toho hlasu, toho, jak to rapuje. Ano, asi si řeknete, že to je normální, ale mně to připadá strašně super. A z jeho stránky úplně velký pokrok. Ten přechod. Já mám plán. Tak to si musíme dát znovu, protože toto jste určitě, to musíte slyšet. Ten. Máš plán a teď už. Vidím nic, neřeším ty lidi, jen jim posílám ten vibe. Jen ten vibe, teď už vnímám jenom vibe. Nahoře jak Lil Peep, z ulice jak Lil Pump. Tady tenhle, přesně tenhle záběr s tou pusou jako zblízka byl i v Zlatokopovi a strašně se mi to líbilo. Takový ten jeho ironický výraz k nezaplacení. Tak.
Donald J. Trump. Nepotřebuju kapitál, všech těch světových bank. Dělám to pro sebe od srdce a proto ten hype. Čistej život, čistá mysl, když máš srdci ten vibe. Wow, wow, wow. Nádherně pojato, opravdu úžasné tohle, jak se to teď oddaluje a on je tam jenom v té, co to je, v nějaké skumavce, já ani nevím, jak to mám nazvat. Dopustíme si to, protože tohle je prostě luxusní. Lidi, k tomu klipu minimálně, pokud se vám nelíbí rap, tak ten klip, konec, musíte ocenit úplně maximálně, protože tohle, to bylo opravdu něco úžasného. Je, on bude mít vlastní mikiny, aha, takhle jako s Alienem, to je ten E.T., ne? No, tak já zavírám noťas, protože tohle, na první feeling opravdu super, budu si to muset pustit ještě několikrát, abych pochopil ten text, tu hloubku toho a určitě abych si znova vychutnal ten úžasný klip, protože tohle stálo opravdu za hodně. Já budu tak nějak doufat, že vám nevadí, že jsem si jakoby dovolil reagovat na něco takového. No, dovolil reagovat. Já si vlastně můžu točit, co chci, ale vím, že od některých youtuberů to prostě rádi máte a od některých ne. Tak já tak vlastně dělám asi poprvé takhle sám reakci na nějaký hudební klip. Ano, už jsme reagovali na hudební klip Denise a Markéty, tenkrát, nebo na hudební klipy, ale to bylo společně s mamkou. Teďka takhle poprvé to dělám sám, takže určitě mi pište, jak jsem říkal na začátku, dole do komentářů, jestli se vám to líbí a jestli bych to měl pokračovat, protože vím, že chystá i další track, který se má jmenovat, myslím, Mrakodrap, pokud ne, tak mě opravte, a to bych mohl udělat potom znova. Ano, já to točím hnedka teďka, vlastně kolikátého je dneska? Podívám se, moment. Dneska je 22. je středa, to vyšlo jedno video. Hned jak vyšlo to moje video, tak vyšlo to jeho a já jsem si řekl, že to musím hned natočit, takže vám to vydám hned zítra ve čtvrtek. Já vůbec nevím, kdy to vy vidíte, ale je to úplně jedno, ono to vyjde na stejno. Ano, tohle bylo kratší video, ale co se dá dělat? Pokud se ti líbilo, dej mi like, pokud ne, tak mi dej dislike, co nadělám. A pokud se ti líbilo hodně, můžeš rozdělit například na Facebook mezi své ostatní velmi, velmi věrné kamarády, anebo třeba fanoušky. Pokud ještě nepatříš do mé úžasné Vlček Family a nemáš odběr, tak mi ho tam dej a já za to budu velice rád. To bude pro dnešek už úplně všechno. S váma tady dneska seděl Ondra Vlček, největší podporovatel Denise Kubíka, a u dalšího videa zase čau.